Tak, vážení přátelé, máme tady ukázku, druhou ukázku mladých juniorů ze Stříbřece, kteří se představí požárním útoku. Je odstartováno. Mladí hasiči ze Stříbřece, druhý tým. Pro tento mladý tým, i když ten první měl lepší čas 27,18, tento junior tým ze Stříbřece má čas 31,72. Takže děkujeme hasičům za ukázku, teď bude krátká pauza, ještě se domluvíme tady s Tondou, ale myslím, kolik dáme, Tondo? 5 minut, samozřejmě uklidí se trať a máme na řadě finální soutěž dnešního příjemného odpoledne zde ve Stříbřeci a to bude soutěž o pohár obce Stříbřec. Tam se nám představí 5 týmů a ještě si to můžeme zopakovat. Jako první se na platě představí domácí tým Stříbřec, dále Lásenice, Braná, Markvarec a jako poslední se nám představí nejlepší tým dnešní soutěže 11. kola Velké ceny Třeboňská, to bude Chlumu Třeboně.